nejsou slabý. Ale Kingu, kde ty jsi dělal, upload v adminu, že jo? No. Kde jsi dělal download? Na gačka. Nevím kámo, asi. No, navigačka, já mám taký tasky jako on. Já jsem s ním chodil. Arkado, a kde jsi ty dělal download teda? V adminu. Co? Download. Navigačka. Tak to lžeš, protože jsi ho fejkoval v tom případě v kafeterce, sorry. Takže je to on a King, vole, ho tady kryje do hlubíka. Není jsme to, ale počkej, ty je tvojí. Arkáde dělal v kafeterce download, to vím 100%, jak nedělal speedrun. Na navigačce. Mačkám button. A potom ja som bol išiel som okolo shieldov, on tam na rohu shieldov zastavil a ja som išiel ďalej a on tam stál. Jak narušil? Myslím, že ste do adminky prišli spolu docela stejne, když som tam byl ja, pretože ja som šiel z vrchu z tej navigačky. Na chvíľku si sa zastavil tam pri shieldoch, ja som tam videl, tam si stál. Kde? Pri shieldoch. Ale kde? Pravo dole. To je to jako, buď jste fakt jako ze mě děláte blbečka, nebo jako já nevím prostě. Myslím, že typek vůbec nemá páru jako. No, možno si jít na opilej. Arkáde, koliká tu hru už hraješ v Among Us? 9. 9. 1, 2, 3. Ne. Jej. Arkáde, kam ty jsi šel teďko na začátku kluba? No, tak chtěl jsem jít dole a potom jsem se rozhodl, že půjdem do kafeterky, lebo hore mám káble. A proč si potom další káble dělal? Ty vole, vyhoďte ho už. V kafeterce si dělal káble a teď si dělal káble v sekuritce. Ty vole, kafeterka se končí. Vyhoďte ho, já nemůžu boutit. Už ho pošlete. Ale já tu nesom. Boha. Ale jsem to chtěl mít. Já jsem věděl, že mám spát. Já jsem hovoril, že mám zůstat spát. Hele, Arkáde, fakt pokud nejsi impostor, tak se ti omlouvám, ale ty mě fakt musíš trolit v tom případě. No nesom. Boha. Já, jako já věřím tomu, že King je druhý, protože byli celou dobu spolu, jo. Vale! Ty máš proti mě, máš se mnou problém zase. Ale tak ty děláš první kable v navigačce, pak děláš druhý v kafeterce a třetí u sekuritky. No a? Dobře, tak co jsi dělal, když jsi udělal káble v kafeterce, tak kam jsi šel potom? Tak myslím, že to už asi je jedno. Ne, tak aspoň budeme mít jistotu, jako já si osobně myslím, že on je fakt impostor, nebo mě to prostě, jako já nevím, jako tohle není možný, jako ne. Dobře, Arkáde, máš 30 sekund na to říct, kam jsi šel z té kafeterky. Z kafeterky? No, kde jsi tam dělal ty káble? No, tak jsem vyšel do lava, no. Do pri securitke jsem mal káble. A kde máš potom další káble? No to už všetky. Už nemám. Všetky. Dobře, aspoň tady to sedí. A co jsi dělal po těch kablích? Kable. No ještě jsem do... Vyšel jsem do storiči zobrať benzín a naplnit ho, lenže jsem... Ty jsi se dostal teprve jenom ke kamerám, když byl report, ty kokos! Jak? Co tě viděl? Koko, tak to jsem tady nasmal za celý rok do piče. Ještě mě je konec roka do piči. Fakt, Arkádo, promiň, pokud nejsiš impostor, ale... No nejsem! Boha! Chudák. To streamuje to někdo, že bychom to dali pak ještě na YouTube hladit. Kde? Ve Weapons. Mhm, a kde jsi ty? Ve Weapons. Tak jsi to ty. Ale já tam... Počkat, co? Takže já jsem to lepší nepochopil. On se z nás dělá prdel už. Reálně.
Takže je to arkádo, nebo jak? Zasvou arkádo. Ne! Tak ty vole... Tak aspoň řekni proč, nebo co, nechápu, vole. Tak já jsem se spýtal, že to je Bobej poznal, povedal, že on, tak to je on, ne? Tak jako když to reportnul, tak asi tam bude, no, u té mrtvoli. No, to je logicky, no, když to šatilo, že tam asi... Ale však by to reportoval hnědy. Co? Co? Počkej, já teďka vůbec nevím, co mluvíš tam. To reportoval dalo. Může být hnědy. No, no reportoval jsem to, no, to je jako máš pravdu, no, ale jako... Ty pár no, nevím. Co? Takže je to arkádo. Proč? Proč to jsem já? Je to arkádo. No já, je to arkádo. Takže to se dělo z otázky arkádo. Kde bylo tělo? Ne, já jsem volil ta osoba. Já dám hlas. Vždy sám sebe arkádo. No. Ty vole, ten arkád voutne sám sebe. Arkáde, když voutneš sám sebe, tak to nedělej, neříkej, protože tě pak impostor voutne. To je jasný, ty vole, aby si vypadl. Proč to tak se jadá? Já to nenávidím.